Čau, Fibi. Co jsi mi to posílal, ty vole, tečkon, nebo tečkon. Před chvílí, 2 hodinama, cema. Slovní úlohu? No. To si jako myslel, že je dobrý nápad, to posílat zrovna mě, jo? No, jasně. No, to... Dobrý, ne? Ale tak já jsem to jinak nikdy neuměl. Já taky ne. User joined your channel. Hlavně jako je to úplně hovno, no. No, nazdar. Vole, bobánek? Čus. Oh, nazdar. Dneska tě to bude bavit, Boba, ne? Dneska jeden červenou čáru. Jo, to víš, jo, to víš, jo. Ale hraju to rovnou na dvojce, vám říkám, vole, jo. Taky jsem tam byl, ale Mike trošku Jako má jinak. jednička je na hovno? Jo, na dvojce 27 bitev, 22 výher, takže... Jak to děláš? 81,5% win rate. Tak počkej, jdem na dvojku, dobře no. Ty Ty vole. kecal mě. Já jsem viděl, že jste se převergovali na jedničku, Ne, říkám on ne. se tam už narodil, akorát já jsem tam byl On se přesunutý. tam už narodil. Já jsem má rodin, má jedničce, no. No. A jinak jsem dostal super stránky, já vám je tady pošlu. Ještě budou zase nějaký perverzní věci, že jo? Ne, to není Trojský perverzní. koně. To není perverzní, kámo. Jo, trojský koně, přesně. Na novu byť jaký Mustangů, ne? Ty krávo. No, šebík, vole. Jo, přesně. Na tohle se podívejte, jako. A Minimaus Milan může být rád, že Andy chtěl tak málo. Projďte si to všechno, kámo. Kam si to poslal? Jakože... že ti to jako někdo vyjede, jo. Jo. Chceš Podívej mi se na to. říct, že někdo dělá, jako že si na tom vydělává prachy, že ti udělá mise, jo? Tak vidíš ten A tak e-shop? to je úplně normální. Já už to Ten vidím, e-shop. no. 16 000 korun za to, že se ti vyjede objekt 279, jo. Potvrzuji. Hned jsem tu. Sada misí Excalibur Chimera 32 000. To si děláš, prdel. Mě by zajímalo, jestli to fakt někdo kupuje. Nevím. A tam máš i markování, ti tím pomarkujou ti to. To bomba. Tady jakože ti vyjedou i tanky, ty vole. Jo. To si děláš prdel. Ti boostnou VN-ko, jo. Jo. Hele, to je zase dobrý, ne? 3000 plus VN-ko, 10 bitev, 400 korun. Ty vole, Za to by... 10 bitev 4 kila? Ty krávo. Za 4 kila si nechával, ty vole, bumban kouřit za barákem, ty vole. Ale já mám 27 a mám 3100, takže jako myslím si, že to nepotřebuju. A píči. Co si děláš, prdel? Tak do toho bych v životě nešel, jako. To stejně ty marky se taky, že jo, dělají za peníze. Tak jako k čemu to jako je těm lidem, mám A tak lepší jako jako pocit? musí to Nebo je. fungovat, když ta služba existuje, že jo? Jasně, asi takový pocit, ty. Jako je bodnutí nožem. Což mě přivádí k myšlence, jak jsi pokročil se svýma markama. Nevím, nekoukal jsem. Lucy. Bylo to jaksi jak na houpačce, bych řekl. Ale dáme si do posádky 2 hodinovky. Dáme si nějaký volňásky. Protože jsem tady asi jako nejhorší člověk, který na to má perk. Já na tom dělám pátý perk a vy kluci. No, Jumena se asi neptám. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Osmý. Ne, hovno. Já nevím počítat, pátý, pátý. No, takže jako já, no. Já mám pátý na... Aha. První mám 39%, 19% a 52%. Tam se skládal nějakýho opičáka na někde. No, to je jaký jako krán a tak, oni se tam kluci hádali trochu, tak... Jo, to rozumím, rozumím. Teda vlastně ne kluci, ale holky. Pardon, holky, já tam mám holky. Už Takže to holky. nabíjí tomu profíkovi, vole. Mě to Nebo vole. nabíjí 5,38 mi to nabíjí. No, tak to jsme na tom stejně, takže Newman tam má kolik, vole? To má A počkej, vybonovaný, tak na 5,01, ne? 5,17. Sedmnáct. To zase není takový, to je dobrý. A zoufalství tam hodí 4,5 a jedem, ty vole. No jasně. To není takový, ty vole. Tak pojďte, kluci, jdem do toho. A nechci. Za chvíli odstartuje soutěž na Instači, takže kdo to, tak se bude moc Co to bude teď, hlásit. damage? Já bych to tam mohl rovnou pustit, to je pravda. Ne, damage ne,
ale počet výstřelů. Já blendím kolikrát, jako kolik jich dáš po zahru. Takže za 2 hodiny napiš, počkej, já to tam teda dám, tak vydrž. Já to dodám na Instagram. Jak výstřel, jako kolik vystřelíme? Jo. Schválně na konci bitvy budu vždycky střílet do vzduchu. Tak malý moment, tak to jsem zdravý, tak počkej, jdem na to, jdu to tam hodit. Anketa, kde to je? Tady, anketa. Ne, to není anketa. To si tam dám i tu anketu i já, ty vole, do píči, jestli vyhraju. Tak počkej, kolik, to je? Kolik to má nábojů? 50. Okay. Když jsme stihli vystřílet za bitvu, každý 50, 150 za bitvu, to je dobré. No. Kolik se to povedlo? Kolik jednou bude celů? Jako tohle to bych si lajsnul vůle sčítat u nějakého velkorážného TDčka nebo něco. Ne, to právě tady bude třeba... Myslíš, že to padne 1000? No já mám průměrně tak... Jako všichni 15, tři dohromady, jako budeš počítat, jo? Jo, všichni 3 dohromady. Takže mám tady připravený papír, tušku a frčíme. Tak, je to právě teďka ve storyčkách na Instagramu a... Ještě typovat. Můžete typovat jenom jednou. Kdo bude typovat 2x náhodou se trefí, tak je diskvalifikovaný. Ale to jsou taky ty známý věci, takže... tady se samozřejmě nikdo neto, že jo. Tak pojď, Bobánku, jdem do toho. Uplitnu 2 hodin, zhruba za 1 hodinu a 20 minut. Takže nemusíte typovat teď. Jo, kdo bude typovat teď, tak jako trošku magor, bych řekl. A zároveň tady musíš být na konci stream. Hned na topu. To je dobrý, ne? Nastavme. Jsem zapomněl, jak se s tím hraje, ty vole. Já jsem s tím taky nehrál dlouho, ty vole. Teď někam pojedu? Jsme dva. To je nevším, že bych jel tamhle jako... Tady není žádný light, ty vole. Já jdu asi taky doprava, vole. Tyš, kam se točíš s tím standardem? Troll chata, prej. Měli bysme to rozbít podle mýho. Mně se líbí, jak chata držíme pohromadě, tak to má být. Hned od první hry. Jo. Každý do hajzlu. Ta minimapa mluví za vše, vole. Jo. Newman už to tady rozdává, vole. Ty máš 470 do prdele. Ty vole, do prdele. Ty nestydíš. To nechte toho. Ty krávo. Jsem dostal za tágo. Teď jsem rád, že nejsem vysoký jako Škodovka. Zavěj, jestli tady něco bude. Dobrý večer, ahoj ahoj. Ať se trolí, jo, tak uvidíme. Já jsem jet původně tam, jako nahoru, ale... Já ale střevíčko. Co si jako myslíš s tou SSDčkou, ty vole? To nevím, jestli udělá dobře. Jdeš haldaunit? Au. Ty jsou tam jsou šulíni. Tady asi nic nebude, hala, kluci. No, taky na to koukám. Už vím, že se rozjedu a dostanu bukake. Já jsem to zakrtkoval. Ne, ale za mnou je docela dost lidí, takže počkej, jedu. Je, já na něj nevidím. Tak co ty grillové tam. Dopadela pro ghetto. Jo, je tam to sučko, kámo, takže jsem jí dostal hned. A je tam pro ghetto. Jo, jsou tam všichni vyzáčkovaný, to je dobrý. Počkáme, až zajede. Ty do prdele s tou artinou, ty jde.
ti dal za 28, ty vole, se ani neotřel. To byl ten baťák, že jo? A odstřížiju se a zajedu si. Tady se mi nelíbí, odtím. Tady to taky není úplně jako košer. Kdybych chtěl vyjet tamhle, ty vole, ale tady mě, dost, tady mě dá. Tak to zkusím, prosím. Mám jeden spot. O. Do TPčka. Jdu jako vy to ne, ty vole, ty by měl chcípnout ten týpek, ty vole, tamhle. Dobroto. Mě zajímalo, odkud, když já nevím. Pojď. Zdravím, děkuji. Nějaký. První výstřel. To kdo tam páře, ty vole? Dobrý, on mě minul. Tam a ne. Já si mu... Ten standard takhle najel, ty vole. Ty vole, bo mám to rychle zatáh. No já jsem rychle na tohle. Oni jedou? Jedou nebo tam stojí? No ne, pojedou ten tortoise. Kde je tortoise? To byl tortoise, ne? To nezajímá. My ani nemáme v týmu tortoise, já žiju v domění, že máme tortoise. Ano. Korp už dostal. Jak pojde to 50 tpčko, nebo jako co tam bude dělat, ty vole? Je tamhle, ty vole. Když tady nebudeš nakonec, tak nevyhraješ. Ještě jednou. Ne, že se ptá, co se stane, když tipne dobře, ale nebude tu nakonec. Tak nevyhraješ, no, jasně. Takhle jsou, každý soutěže prostě jsou u mě. A ještě nevíte, co je za soutěž, ale já si myslím, že bude teda co je za výhru. A já si myslím, že budete jako překvapení. To každému hodí. Nebo dobře, ne každému, ale jako většině. Jaderný reaktor. No jo, přesně. Plutonový jádro, kámo. Ahoj Martias, ahoj. A vyhraje to nějaký Muhammad. Přesně. Muhammad. Jako je to dost akční hra, bych řekl. No to bude celý večer. Myslím si, že teplovka nestoupne nad 70 za celý večer. Dobrý retrak, ty vole. No, chtěl jsi mě, kamaráde. Mně se líbí, že to... Svítím, to se mi nelíbí. Takový high roll. Mně se líbí, že jsem moc těch zabít dřív, než vole, pláty na stíhle zeptáno tady. Mně se líbí, jak to sluško tady prostě projelo. To se mi na tom líbí nejvíc. Buban našel kořist. Hele, mířím na pás, ty vole, to letělo. Já tam mám ventilaci, nabiják a binokuláry. Když on sem přijel, ještě pak. Ty vole, kde jsi tady vzal, kamaráde? Ventilace je vylepšený nabiják. Tak to tam nemám tu vylepšenou, že jo? Kde jsi tady vzal, kámo? Ty vole, ona mě míří. Pomoc. Ty vole, není úplně blbý. Ten byl fravo tě moc nesere, co? Ne. Ale to veze to trošku. Já potřebuji to prase vidět, ty vole. Ty
On ho dal? To má nabitý héčko. Prase vystřelil. Já nevím, jestli vidím to 50 to tp. To prase mě sere, ty vole, čumí, já ho neprobiju asi, vole. No na, jo, já se spotnul, OK. Je tady tank? Jo, mě zapálí, aj, dobře. Aj. Ach jo, ty vole. Jáš prdel. Ale hoří to pěkně. To je ten pek, ty vole. Tam nemám ten perk, že jo. Já taky ne. No, já vlastně jeho teda. Jako, děláš si prdel. Aha, já tady nemám ještě přirozený ty sračky. Tak každýho věc, co tam vozí. Já tam třeba sít nevozím, protože mě to přijde zbytečný. Laple pro. Já nic nevidím, kluci, takže jako já jsem tady úplně jakože... A už zhruba 5 minut večeřím, takže já se na vás koukám. Ký zatím jako vodičem to je. Čivo už vpravo, jak se tam dostal! Pomoc! Ale teraz se dostalo. Já staňoura. Mi řekni, kde je ten peten. To je zajímavý, kamo. Pak jako zdrhnul s tím petnem, jo. To je čuník. Já ho smázne tady. On se netrefil! Ty vole, mi vysvětli, ty vole, kde se tam bereš najednou, ty vole. To je kokot. To nemá elevaci, jo. Jsi v kopci. Stejně to nemá elevaci. No nemá, vole. Jak jede, ty vole, kokot. A tak protože ty vole mě fascinujou, ty vole, kde se oni se vždycky jsou, ty vole. Takovej šváb, ty vole. No, a hořeškem bych nejezdil, má ho za prdě. To jako byl pěkně dementní prostě, no to sučko mi tam jako vytou. Dostal jsem se do hrozně blbý pozice, ale hrozně blbý. Je tam navračí, vole, ten, vole, na hoření, vole. Za boníky aspoň. 800 je docela hodně. Tak tohle je hodně špatný, tohle bylo jako nepříjemně špatný. Moc špatný. Ty vole. Kolik máš výstřelů? To jdem počítat, kolik máte, hlaste. Já 8. Že? Já 4. Kolik Boban? 8. A Newman? 11. No, tak to měl rozdělit probitejch a neprobitejch. Tak to mám 10. Ale si v tom měl pořádnej hokej, ty vole. Zatím jako nic, ty vole, no. No. Já to zkusím takhle, uvidíme. A jak je to s tím srazem, ty vole? Sobotu. Ve 3. Teď. Kam? Zličín. Zase? Mhm. Tam, kde to bylo? Jo. A já už nevím, kde to je. To je na mapě, nebudu... vole. Čum, kdo je proti? Já jsem to viděl, mám. To bylo ovada. A tak to bylo jasný, to jsou prostě debilci tohle, že? Nemám to rád, když si myslíš, že jsou to, tak ať si toto. Ale, tak to bychom rovno mohli udělat ten, ty tresty, ne? S těma klikama. To je pravda! No, a bude to aspoň, vole, před publikem. Jo, to je pravda! Dobrý to nápad. Tam se uvidí, kdo podvádí a kdo ne, když tam bude, vole, 200 očí. To ale ty vole, to je dobrý nápad. Boba, nepotřebuji nějaký matroš, jo, abych to, vole, vyfiknul během minuty. Matroš? Mhm. Něco, co tě nakopne. Ty jsi typnul 986 výstřelů? Tak to abych začal s tím jednou vzduchu, ty vole. Jako to je jako extrém teda, jako brutální. Už mám takový pocit, že na týdu nic zhasnu, i když se nerozsvítím. Jo. No pokud jako bude blandit, tak má permabanka mu hned.
pokud bude blindit, vole, tak mu se o to zlomíme ruce. Neber. Pojď, šup, nějaký spotíky. Nějaký koks tady, vole. Koks, cože? Je někdo nějaký podpůrný látky nebo co? Já vězdí jako kot, ty vole. Já jsem si všimnul. Mě tak trefuj něco, ty vole, ale... Ty vole, ty se svýma čtyřma výstřelema, vole. No ale ty vole, pomalu 100%, chápeš to? No, no. Tak to, tohle nic. Dobře, rozbij tu skálu. Tak. Hovno kopule! Ty taky? Jo, jo. To si děláš prdel. Tak, koň zase odjíždí. Chudák, ty vole. Je ty palmy. Kde jsou je Kevin? Oni mají kurva, teď se vodej. Já svítím. Byl moc blízko. Ale kopule, kopule, ne, s Bobanem nehrajte kopule, ty vole. Jako s Bobanem fakt nehrajte 57 a kopulky. On ten Eber zase. On podvádí prostě. A mě kopulky do 95. Což ne, tak... jak mě mohl rozsvítit. Že prde, neser. Děkuju za follow, děkuju. A kluci tam docela pušujou. Ta 55 aspoň teda. Naše Ekelo taky pušuje. Ty vole, takovej jump. Jo, vidím no. Tak, zajebat a jdem střílet. Cože? Mhm. Tak paťáka, tady měkčí. Tak bachat se nezajebeš moc, vole. Počkej, Renegade, schválně co to vydrží. Ježiš ty vole, to jsem netrefil. Já jsem taky úplně poslal někam, vole. Ty oni budou vlevo, že jo? Prostě tam na tom... No jo. Tak nic moc, ty vole, ale dingnul jsem ho do té věžičky, jako. Nej. Tomáše. To si se níží a 500. Já ho netrefil. Ty vole, ale teď mě to tělo trolí. Kámo, to vydrží hovno, ten nekej, co jsem si to vyjel za sračku. Tak to jako když proti němu střílí, ty vole, tenečko, který má, no ty seš kokouš. To hovno vydrží, ty vole. 300 na APC-ku, ty vole, nazdar. A já střílím 350-kový, ale. No, ještě k tomu dement. Bledí ode mě, ty debile. Hele, Fávo, Fávo. Jo, já ho dotahuji. On mě dotahuje. Sklopit. Vej, on mě dotahuje. To zní blbě, vole. Jo, to nevšimný, že to je Fávo, no. To je do mrtvoli, kurva. No, tady kokot. Ty vole, zase do mrtvoli, ty vole. Teď jsem to nemačkal ještě. Tady bylo střevo ještě. Lorena. Prase. Ty Lorena, no? Jo, jo. Do mrtvoli, děku. Hala, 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 střevičko. Cink. Pojď u mne. Ale můj vidět kousek. Ne! A dávám se tam lepší APC, to prase se za chvilku spotne, já ho netou.
Kámo, tak tohle netrafím. Ani kdybych se posadil. Zkoušeli ty pixely, ne fešáci. Jsme počítali. Pojď, jdem. Já jsem to škorpa nedal, kam to letělo. Halo. Stejně než tam dojedem, tak budou mrtvý, vole. Já vím. To radši počkám, vole, a vystřelím se 212, kterou jsem minul, vole. Nebo do mrtvoli. To bude drahý. Bude, no. Žijíte goldový nebo co? No. Ne, to ne zase. Občas. Hele, jumpnu na něj, jumpnu. Ty vole, já jsem dal než bohán, tedy. Demem. A jump to the left. A jump to the right. Jo. Já skočím teď na tebe, počkej. Že no, pojď, pojď, pojď mi dát. Oh no. Oh no. Jo, dej si ten bůček. Já to je specialista Newman, ale on by ti jako poradil. No, já ti. Koukej ovce. Ti dám pár figur na to. Ne, počkej, ne, já si jdu, kolik mám výstřelů? Hele, 19. Hlašte. 13. 13. Dumen. To se musí být vždycky lepší s těma výstřelama. Předíš, máš to budu počítat, to bude hrozná sranda. Rovnou měl házet do kalkulačky. Na 300 metrů, to je zajímavé. To je divný, co ty vlastně tam... Ty vole, ne. Jo, no, na Instagramu běží soutěž. Jo, no, tak tady si to určitě zahrajem. Tady to bude vohovně, no. Ne, to jsou nejlepší mapy. Jo, v čem? Jo, přesně. Jdeš cíleně do sraček, aby si vyšel jako král. Jo, jasně. To znělo jako večeře. No, ale ta už prošla. Tak tady fakt nevím, kde mám jet. No to sraček. Budou, no. Ty vole, jaký přemýšlím, já pojedu si tam, tady někam ty vole na tu, vole na ten nástřel nějaký, no. Tak tam nevejdem všichni. No to nevejdem, no. Jmenuji se jako pec. Co děláš, Johnny? Prý, co děláš, Johnny? Johnny, ty jsi jedinej kačírek na mým rybníčku. To víte, než čeho bylo, ne? To Boban to bude vědět. No co vede ten light, ty vole, yeah. Au. Vidíme ho. Au, střevo, napravo. Už taky svítím, bacha, vole, ti ode mě artina bude nabitá za chvíli. No, to nevadí. Našel Ebra. Vidím. Taky svítím. Buď to přilítne, nebo ne, no. Ty vole, teď jsem vystřelil. Nebuď, anebo, že jo. Naše hvězda taky vystřelila. Co? To je trojka. Dobře. To je trojka, počkej. Tak právě to vypořilo dvě TDčka. 1800 dostal od hvězdy a zápal. Jo, já mám 3200 spot. Což? Chudák. Takhle si dělají marky. Jo, takhle se dělají marky. Jak dneska ten týpek na tom komandovaný replay, viděl jsi to nebo ne? Jak tam přijel s tím, s tou KV2? Taky hustý týpek. Tyhle tamhle napravo je to střevo prostě, ty vole, nebo respektive... A někdo by měl asi jet sem, vole, pomáhat jim na tom kopci, vole, jako, ty kluci jsou tady jako hodně špatný. tamhle je ten týpek. Tak ti ho spotnul, tak ho zabij, Majku, ne? Ty vole, shooter. Máš ho na pásu. Možná, jestli jsem ho trefil. A už tam nestínu ani zajet. Znova na pás. Ty vole, Majku. No. No mě spadne. Ty vole, light, vole. Light nebo like? Zkusím ho. Dobře, Newmane, jsi fakt dobrý. Kam jsi narval, já ho neviděl. Já jsem ho viděl na bok. Tohle je ryba na bok. Hele, pade bingo. Vidím? Co ten light tam hlavně? Kámo, nechci, aby tady lítal, vole, Ebr, vole. Ale oni jsou tam na tom kopci, Majko. No, já, neříkej! A nesvítěj. Vydrž, no. Ten Ebr jde ke mně, pomoc. To sundáš, má dvě hápka. No, to vidím. Prdele!
Jako snažím se, no, dělám co můžu. No, dobře, ne, co můžu, ale... Přesně, farmíme kopec. A on netrefil, pomoc! Dobrý, on mi dá pásy, ten kretén, vole. Pomůže mi tu někdo, nebo ne? Ne. Tak dobrý, ale jsem upřímnej, vole. Tak nestřílim, jo? Super. Jdeme ne. Ty se snadí takhle vysrál. Jdete do píči teda. Zink se nebra. Ale ty vole, ale mě úplně fascinuje ty vole, jak ty ebři prostě jako mrskají ty vole a jsou úplně jako vysmáhy. Zase jsem hocing. Kdo tě farmil? No tam už jsou, že jo. A tak tě nemůže probít, ne? Což je? Má 122. To jsou nějaký hity tam. Ne. To má vás, aspoň něco. To je ebr vedle vás, vás nesere nebo co? Teď mě zabije, no. Ebr... Že mají tě vole kokot. A proč já? Ty jsi nám nepomohl. A co ta hvězda ty vole? Už se neotočí? A oh, nabourej do tý mrtvoly. Trefou už ko... Cože? Kam trefil ty vole? Kámo, to nejde. To prostě nejde, vole. Nejde, no. Ke mně taky přijel, si to užij, ty kochote. Ty vole, to prostě nejde ho útočit. To prostě fakt nejde. To je taková kravina, ty vole. To je brutální. Hej, debil mu tam najde po tu ránu. Víš. Ty vole, to je kravina, ty vole, ten Ebert. To neútočíš prostě. Jo, jo. To není sopráno, vole, je sedmice. To není sopráno. No, to není sopráno, teď dostane přes piču, ty vole. A jedničku ho nemá, teď si ho trekne. A jo. Zase dobije do fullu, ano. Le. Velká šance. 279. Za 16 tisíc. Jo, jdi! Ono dingnul. Au, proč je to dinglo? Jele, jeď už nebo ti odjede, ty vole. Jeď, jeď! Já on se počkal s padebangem. Dělal to dobře s padebangem. Už skurví dělo, ne? Kaž. Jak to tam sičí? To nejsou plány pro fíjule. Jo, vypadá na to, no, vypadá na to. Ale jako husí nás teda to. Husí nás ten Ebre jako rozmetal. To nejde dobrý. A ší je sedmička druhá taky statečně kepuje. Tak to oni jsou v četě, že jo? Je ty. Yes. No, tak typu, že mám tak tři výstřely, nevím, ani já nepočítal jsem, možná čtyři. No, já jich taky nemám moc. A myslel jsem, že to budeme víc krájet, no. Ty vole, co jsi čekal, tři tedečka v četě takovýhle. No, hlavně ty mapy, jako. Nevím, pouštíš to asi hodně blbě. Kolik mám? 11. Boban? Jakož mám 3 výstřely, ano. Jsi ale kandidát, jako. No, víc to nešlo, když ke mně přijede Ebre jako první a ty se směří. Já jsem se nesmál, já jsem tě jako načil, že pak jako nepřijedu. A Newman? 16. No vidíš to ty vole, Newman ty vole, to tam bude. Teď budu stát úplně vzadu na čáře a uvidíš, že budu mít nejvíc námo. Takže konečně budeš dát podle sebe, jo? Chci říct. To ano, přesně. Tak se abysme třeba měli každý třeba, nevím, 10 tisícovou bitvu, to by bylo dobrý. Já už jich mám dost, teď je zeden na vás.
No. Tak to je na piču. Tak jako je a není, no. Je. Já bych myslel, že spíš je. Proč myslíš? A lepší strana, tady ta strana je lepší. Moc jako rád. No já jedu sem. Tam do té, tam do té kraviny, že jo? Jo. Tak já jdu před tebe. Dobře. Tak já jdu na lajnu. Hele, těch výstřelů je zatím opravdu hodně, nebo nevím, prostě jako, zatím to nepočítám, jenom si píšu čísla. A mohlo by to být rychlejší, co? To je 50 kovou směrej. Tam dělá kozák, ty vole. Zabral ti flek? Přesně. Vysvětlej kozákovi, že takhle se to neděje. Že není TDčko. Hned dám prvního krtka, bomba. Někdo spot? Ježíš, proč, ty vole, za co, ty vole? Jako mi tam projeli, aniž by se byli spotlí, jo? Tak my jsme tady neměli nic rychlýho. Tak to budu mrtvoli zase, budu varovat. No, střílej, pak už střílej, fire, fire in the hole. Na pásu. No. To je 27. Jo, ten je dobrý, no. To je bobana. Ano, ano. On jede! Ono trekne! Ještě, blbec. No mi jde s tím progetem, ten je ústej. Jak pajcer? Nevidím ho. To je ta rána, kvůli který jsem to nestihl, ty vole. Ne. Nech se tam kolejbát. Cink. Já jsem se ho snažil ty pásy, což vyšlo, ale... 2-7-7, ne ty vole. Ho džingám, ty vole, halo. Já ho nevidím, nebo vidím, ale cinkám. Ty vole, mě to vydá do mantlaku. Ty už nevyjedou. A já už se hejbu. Teď ho dingnu. Ježíš, to se je na ránu toho vado. Pojď, babané, to dáš. Ne, dole. To nesvítilo foch, grill a střevo. Tamhle jde baťák. A grill je támhle. Támhle i... Jo, pan Fo. On mi dá... On by nás za 300 dá mi dva členy posádky. Což je ke mně probíš, kamaráde? Vidíš, že jsi mě otočil, ty kochote, vole. Ke mně probíjel? To byla hodně chytá bitva. Já jsem říkal, že bude na hovno. On 2-4 a 2-3 spot, no. Oj, standard, vole. Nevidím. Já to jsem... Ty vole, to tam ještě poslal. Nás třeba je tamhle. Oh. Zenda. Jo, Zenda, jo, Zenda, jo, Zenda. To je jeden z mála tanků, který i když má řidič, vole, tak prostě jede maximálku. Já jsem Zendu netrefil, jak couvá. Couváš, Zendo?
Tak, kolik? A zatím to? 23 výstřelů, jestli to vidím dobře teďko. Ty máš 23 výstřelů? Jo. Jestli vidím dobře, tak 23 by to mělo být. Jasně. 24. Co je? Tady muckáte, ty vole, hovada. No, my se máme rádi. Jak se točí? Jak se točí? Kdy bude ho na Majka, já už jsem to říkal, jo. Takový postižený šváby. Ty vole, 2.8, to nějaká slepice tam byla teda. Tak já mám kolik? Já mám 10 přesně. 15. 15? 23, ano. 23? Říkáš, že teď vyhraju. Jo takhle, tak jestli za tak to jo teda v tom případě. Nějaký guy z bonus, když někdo vystřílí všechny náboje. No ale nesmí to být v tu chvíli třeba 7-8 třeba, nebo takový jo, to je špatný. Honzo, dík, pěkná reklama, pište takhle častějiš. Jo, vidíte, přečtěte, co píše Honza. Souhlasím s ním. Triko jako triko. Mm-mm. Já jsem fakt jako vybíral, aby to nebylo jenom sračka. 100% polyester. No jasně, přesně tak. Aby se ti zapařily bradavky, jo? Pak budou zduřelý a budeš chodit věčně stopořenej. Ježišmarja. Johanka z Arku, kámo. No, to je za klan gum. Gumovej klan. Jasně. Jo, Maty. Jelene, jako, no, není to špatný. Nevím, kam mám jet, jako. Ale nemám tvojí velikost, ty jsi jako nadměrnej prostě, havrane, no. Nejvíc mám 2XL prostě, no. Ne, já samozřejmě si Majka dělám srandu, on chce po vás to nejlepší a dává to nejlepší. Jo. No, počkej, to zase ne. Zase, jako jo a ne. Jako samozřejmě, kdybych chtěl nejlepší triko z toho, tak nebude stát to, co stojí, ale... Ale prostě jsem nešel a nekoupil jsem tričko, vole, z gramáží 00 prd, ty vole, za 39 korun. Až tam mají ty vole trička za 39 korun, takže jako... Že jsem kam jedeš tou pademko, ježiš maria. V letě se nechodíš bez trička, aby všichni viděli sixpack. No jasně, ten jeden sixpack. To kvůli PDM jsem musel obět, ty vole. Poty. To asi nezcílim. Ale moc bych chtěl. Ale vlastně. Šestdesát spot, to je dobrý. Já taky. To bude asi dělený. No jasně. Nechte mi ty řidiče, ty vole. To na to 13 svítilo, aha, to je super. Kolik mám, plánu si koupit krabiček, ale já nevím, pár prostě. Já nic nepotřebuju hlavně, jako. Já jsem spokojený. Ale Pavel jde. Pavelec, počkej, to je Pavelec, vole. Ne Pavel, Pavelec. Možná Pavelec Pavel? Ty pojď. Putni to tam nic. Pravenej. Ne, tak o to nejde, ale tak jako... Co je no, mě chybí ve vodku dojet pár linií, vole, no a skončil jsem. Jo, no. Oni tam nic nemají. Tady toho moc nebude, když vidím, že ta 49 jich ve městě, tak... To je fakt jako není jo. To je hustý, tak to jsem nečekal, že takhle budou. Netrefil. Nesvítím. Já hraju vodko skoro stejně dlouho jak Mike, to znamená 6 let. A něco.
Ale hele, si víčko. Máš ho na plánu. Cink. Voda. Mě baví. A... Já si to asi neudržej. Hele. Hrnca je, hle, srát. Přesně. V hajzlu, já jdu tamhle do... k tý artině. Aha. To nestíháš. Jako ty dvojce? No, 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 no. Jo, to jo. Tou devět dvojkou jdou prdele. Když to tady skáče, ty vole, jak... Přesně, nadbutá koza, ty vole. Jak mu to tam poslal? Jsem asi neměl střílet. Hm? To nevadí. Ale byste ale někde úplně v prdeli. Ne, my jsme řekli, kam jdem. No, já jsem vás nevnímal. Jo, jasně, no tak... Dobře, TPčko mi skrz, vole, nějaký posraný, vole, nákladňáček. Děkuji ti za follow. Hele, hele, fábo. Docouvat. Bože, někdo, že svítíte za mnou. Ne. Zabijte to. Je. Yeah. Další šipa. Do prdele svítím. Do prdele svítím. Ty ode mě. A 60 TPčko. Dinglo mě. To fávo mě dinglo. Teď bych chtěl mě teleportaci. Neumím. Tady nějaký ten plech, ty vole. Ty nespotneš tu... Já musím do toho křoví, že jo. Mňoura, ale to asi nespotnu, jestli je nahoře. Ty vole, to jsem prolítlo. Ty dobrý, no, ty ale já nesvítím. Já nesvítím. No, to střílí na slepo, tak ho aspoň střílej toho debila, ty vole. Ten knihovo, vole. Tak ho dáme. Aby zhasne, že jo. Víš, že jako nespotneš, jo? Teď už ne. Je tady 60 TPčko. Kámo, za čím tam seš s tím tortoisem, ty vole? Já už taky. Pomal je tady frajer, jo? A jo. Prdele, jsem se spotnul do hajzlu. Dáte mu někdo ránu? Komu? Já těžko, já jsem otočenej. Teď ji dostanu. A dobrý vole. Ty bych nedostal tu ránu předtím, že jo? A i to hovado, ty vole debilní. Máš tam report, ty vole za to. Je tu Mike někde tortoise. Jo jo jo. Nejde bude trefovat nějaká zasraná Johanka z arků, ty vole. Vyskalnu gum, ty vole, ať mi vykouří gumičky, vole, do píči kokot. Ať mi vykouří gumičky. Ne, on tam zajel. Jo, ale dostal jí. Já jsem hlavně nesvítil ani předtím, řekl, že jsem dostal za tebe, ty kokotej. Já jsem nesvítil. No potom jo. Ale ty jsi svítil poprvý, že? Jo, poprvý, jo. Tam seš. Jo. No. Pokote. Jo, sorry, ty vole. Hele, Honzo, vybral jsem pro Majka trest za damage race, no, trest v úzovkách. Ale... Jo, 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 je tam ten trest, bude trest za damage race, bude, no. Jo, a já mám hroznou stranu, až budete, jestli tady někdo chodíte, on to ještě teda neví Cezar, ale že my máme mít s Cezarem damage race, že, proti sobě, a tak jsem si jako říkal, že by mohla být docela prdel, jaký si dáme trest, a já mám nějaký sračky na ksichtě, on má nějaký sračky, větší sračky na ksichtě. Tak jsem si řekl, že bys mohla být trestu prohrát, tak si musím oholit vousy. Teda oholit, obarvit vousy. Nějakou barvu, kterou prostě si... To bude, vole, nějaká... Ale jde to fávo, můžeš? Ne. Dobře. 47 reload, kámo. Už jsem totiž zoufalej. Mi řekni, kde je ten tortoise? Tam pořád je, on nemohl nikam odjet, že jo? Já tady čumím už jako z toho... Mně se je ta fáze tam. Já bych ho tak sfarmil a nemůžu. Proč? Protože tam je barák. Jo takhle, zbůjny barák. To dobře udělal s tou škodovkou. Bobane, ty vole.
Teď cítneš ty vole, jak... No. Tak ty musíš kolik máme? 7 minut, tak je to dobrý. Já už moc nevydržím, teď musíš vstávat ty. Jo, jasně. ten trest není tajnej, není tajnej. Víceméně jste to, vy jste to vybrali. Že jo, z toho, jak jste psali na ty, na ten Insta, Boba ne, mám tam ozvěnu. Boba ne. Sorry vole, mám to nahoru. Ty to máš nahoru jo, ve tvém věku? Fávo máš vlevo. Tam bych nestál. Ale tam ta Škodovka trefí. Ty ve hůř je ten standard, ty. No tady je ta turtína. Ne, já to nestíhnu otočit. Jo, to si. Jume, jsi dement. Proč? Nevím, protože jsem to chtěl říct. Dobře. Standard nabíjí a chcípne na housku. Přijde i guláš v pátek, v sobotu? Nevím. No jestli to čet, já jsem se s ním jako jinak nebavil, takže... Že by mohl klikovat s náma. No jo jo jo. Kde je ta fáze? Jsi že jenom tam, nebo už zajel někam? Já bych tam byl bejtím. Jak jestli se spotneš, tak Artina je vpravo. Jasně. Takže já nemám hápka, na to abych trénoval. Ale... I na mě ne. No jasně. Mm, je. Tak sválně, je tady... Je tady Michael. No, dáš mu dvě rány a chcípneš na housku. A když tam na tebe nebude moc. Ale teď ho... Teď ho oběť, no. Lufa ho dá. Od Lufo. Má hity nebo ne? Nemá. Jedu. Má standard, už ho šuká. A už jsem mrtvej. Ne. Ne. Čiže ty hity neměl. Poslední. No, nerad mi... Že byla tartina. Jako ne, že by mi to šlo nějak dobře přes spisky, ale... Jedna, ale dobře jsme to odkempili. Jo, když jsem to zase odsral za tebe. To je blbec, ale to není pravda, že jsi to odsral za mě. Mně se zdálo, že tady něco spadlo vlevo, takže bude možná tady za rohem, vole. Ne. Ne? Když myslíš, že je fakt u nás, jo? To je hustý, ty vole. To je zmrt. Dobře. Majku zabij ho. No proto, už jsem myslel, že ho budete vůbec nahrát. Dobře. Tak od 15 nebo od 13? Od 15. Můžeš řekl od 13. No pokud je 13, tak můžeš přijít, to jo. Ne, je to od 15, přišli v sobotu. Tuhle sobotu. No, jako co bude? Příští sobotu. 12. 18. Já nevím, musím se podívat. Asi jich moc nebude. Kurva, mi tady naskočila skrabička. A pojď. 5 výstřelů, moc jsem jich nedal. Jako 5, jo? Jako 5, ano, slovy 5. To fakt moc není. To není, no. Jak to pokomentoval. Ne. Ty vole, jdi do prdele, tohle mám zablokovaný. Ty vole, ne. Jako co tady mám hrát v téhle sračce? Máme Afgán.cz. Platí se něco za sraz? No jestli chceš, tak můžeš. Každý mu drink. No, jak se docela prodraží. Ne, je to gratis, jo. Ale samozřejmě útratu si tam platíš, ano. Ale posledně, tady je pravda, že na tom, co jste nechával dělat ty, jsem rád, že jste to snědli, protože já jsem fakt jako netušil, že byste to nesnědli, když si to potáhnu domů. A boj, to bych se zase byl možná u Bubana, aby to sežral jako.
jako jak. Tam byly chlebíčky, já nevím, co to tam bylo vlastně, už se to nepamatuju. Něco sladkýho tak. Jo, vlastně něco sladkýho tam bylo. To, protože jsem se tím pokydal, vole. To je bobán. Ne, bobán to kurva, jsem to nestihl otočit do píči. Já přes toho kochota Newmana nevidím, bo to je jako vole. Teď Picasso, já svítím. Laro, stavíš se nebo se nestavíš? Máme s tebou počítat nebo ne? Jede i sedma, ok. Jo, ono jich tady jede docela dost. Naschle, já odjíždím. Tady jich jede docela pokokot, ok. Sam ani nedojel a už odjíždíš. To vidím, ne vole, tak nejsem to tady. Jedno HPčko, ježiš, tady Arta. Kriste. Ty vole, teď když se odjebu, tak on tam vyjede. Odjebeš? Ach jo. Tady že po mě střílí Artiny, ty vole. Artiny? Jenom jedna? No, tak jako, no jak to tady všude bouchá, tak člověk. Je nás mnogo. Přesně, člověk je zmatený, jo. Jak zastavili, že bych to zase najel? To Bengo to nevzdá. Jako s Bengem nechceš sajt skrepit, kámo. No. Když tady jde Chief? Chief to je, no. Ale on je takhle v plasti. To dělej. Ale on je takhle. Ale je v plasti. Jako ty je sedmičky, jak to tady jako tlačí? Ten grill zas mě zabije, no. Zabije. Kdybys neměl hýta s tím grillem, tak jsi protože jsi gold noob, tak jsi mě neporazil. Dobrý, po druhý GVčko. Tady je sedma vlevo. Jo. Kam mě probíjíš, ty vole? Jo. Ty vole, nevím, kam mě probíjej. Ty vole, můžeš to dopr... Skurvená Artina. Já svítím a nevidím ho. Jsem na pásu, vole. Jsem takhle baráka. Já mě tady vadí. Já mě tady vidíte 140. Já ještě ho dingnu. A oni prostě jedou, ty vole, to je... Jdi s tím GVčkem do hajzlu. Vole, to, jako... Cinkne ten tank něco nebo ne, vole? Já jsem teďka necink nic. Když mi říct, že všichni naši se tam jako jenom... Já se bylo E kilo a E4, jo? Je zapásuje, ty vole, nestihnu. Pomoc! Vole, díky. A jsme zase všichni, jo, sedm tanků kolem jednoho E-kila. Jo, proto jsem říkal, že... Bože můj, ty vole. Do prdele s tou mapou, ty vole. Ta Artina. No já nemůžu celovat. Jumene! Jak ještě dal tý jesen mě? Jak ještě dal tý jesen mě? A tak já mám šestku. Já nemám nic, já prostě nemám. Stojenský dobré, jo. No, výborné, když se postavíš do jedné cesty a to a debil s grillem tě není schopný zabít, ty vole. Protože měl hity a já mám síť. Dobře, kdyby ti to plesknul ze zhora, jak tě trefíš, jo? No, já jsem se neuhloval. Já jsem se neuhloval. To plesknul ze zhora, ty vole, a je mi jedno, kde máš cít, ty vole. No a všichni si tam vystřel trtý. No tak. Jo. To bylo dobrý. Ach jo, ty vole. Střelo je tam ještě. Pane Bengem, ty vole, máš hápka. Grill. Ty vole, 800. Co střelo tam? Tak jsem zvědavej, kolik máme to.
střelů. Já mám hovno. Já mám taky, já jsem jako nic nebyl. Mám tak 6, 7. To je rozná mapa tohle, ty vole, tohle. Se naložil na vagón. Jo, koukám na něj akorát. Jak vás kozený pás tam. Jak si vyjel, jsem 60 dpčky. Kucinka. O, tím jího. Ještě škoda, hele, bum. Jo, ještě říká do mrtvoli, jo. Čau, koupé, ahoj, ahoj. No, nějak tak bych to viděl. Padne Himmel a zabiju tě, ty vole. Já mám 6 výstřelů. To na tom podobně. Ale zatím prostě nejmín měl... 18. 6, taky 6. Taky jo, hezky. Ale zatím nejmín měl Boban ze třema. No, no tak vole, Ebr je Ebr. No tady Ebr, pomůže mi někdo? Já bych chtěl Prochorovku, manerovka je bohovně. Chtěl bych cokoliv otevřenýho. Provanka, pojď kurva. Tam kvrdla, už to neví, co to má dát, ty vole. No jasně, no. Tohle dá ty tři arsiny. Hele. Hele, otevřená mapa. Bobane, útoč. A proti nám jsou zase ty teploušové, ty vole. Takže nemůžu jít spotovat, protože by mě vyblindili, jo. Tak. Pán, je jasný. Ko, míň tajdeček by tady nebylo. To je jako mrdat, ty vole. A čau, Hanzi. Já jsem si vůbec nevšiml, jestli jak dlouho jsi tady. Hamba mi. Miloši žádnej. Já jsem tak rád, že už ten posraný event skončil a že teď už prostě několik dní nebudu muset hrát vodko, protože už mě to začalo. Ještě to neskončilo, ne? A pro mě už jo. No jasně, ale že to je to, že jo, do rána nebo do kdy, že jo. Tak uvidíme, jestli něco trefíme. Jako nemusel si schodit v půlku, ale je, vole, když jsi tam jel. Ale chtěl jsem. To je vlastně vždycky oddechne a se leknu, ty vole. Ach jo. Hele, Ebr. Dělám tam teď 8. pár kraptoku. Dobrý psychopat, ty vole. A tak... To je prostě u mě. Si dělá samo, že jo? Přesně. Stačí jenom hrát. No, jasně. Jo, jo. Je prostě. Ty mi říkáš, že tohle je 15-minutová hra. No, kdyby náš Ever byl co k čemu, tak není. Potuje? Jejich Ebra, to je fakt super. Trefí to Ebra, ty vole, už se sere, jak tady jezdí. Je to návykový, chápu. Ale? Mně to bylo jasný, že jo? Kdo to byl? Prase s hejčkem. Prosím.
No blind. Jo, oni jsou, jo, oni jsou něj, jo. Ale prostě asi se k tomu nechci vyjadřovat, bych musel být sprostý. Já čekám, že vyjede jako víc s tím Eberem a trefím ho. Tak jo. To je dobře trapný, co? Úplně si teďkom představuju toho Ramba, vole, jak vešel do toho bordelu s tím kladivem a všem rozmlátil hlavy. Úplně mám teďkom úplně stejný pocit. Jo, dostal jsi mi taky od prasete. Ale má cenu, že jo? Ne, škoda. První výstřel. Hezky. Havra, nejmí se hezky. Ahoj, ahoj. A tak teď by nás Eber mohl jako víc úřadovat, ne? Nebude, když jsem říkal, že to je proto. Paro. Já trošku. Tam pojď, schodíme to. S tím Ebrem, vole. Hele, zapte ho zmrda, vole, skurvený, hele. Někde blindy. Tak, mě to nebaví, já jsem tam vyjel jako toho, abych dal smoránu. Je to nepříjemný buzíčku, co vole. Hele, obalovačko, nevím, jak nám běží zálohy. Ale úplně, jo. To je vole v píči, protože když se spotnul, tak přesně čuměl mým směrem a vystřelil jsem, takže já jsem takový jaký mrtvý. Michael? No. Kdyby ses překlep na někoho jiného, byl ti věč, ne? Tak ať to máš trošku lepší. Tak uvidíme, jestli to jsou zmrdi větší nebo menší, že? Jsou největší, vole, proto bych ocenil, kdyby ses fakt překlep na někoho jiného. Tak dobrý, no. Tak ale já pojedu dozadu, vole, no, v tom případě. Jako musím uznat, že teď mi to trochu kurvíš, no. Ne, už v pohodě. Já jdu na bubánka, počkej, jdu na bubánka. Tady to moc neuvidíš, vole, jestli tam toho Ebera, tam jezdí jako kot, ty vole. Tak zase New Man. Jo, ale trefilo bubán. No sám jsem si spotnul a sám jsem si ho taky trefil, vole. A tak víš co, máme kemperský to, že jo? Já jsem věděl, že tohle jako úplně jako nebude totální zábava. Máme prostě jako kemperský stroje, no.
Tomáši, ahoj, ahoj. Tak, já jdu teda uzavřít tu. Já jdu uzavřít soutěž. Jsem zvědavej, no. To byla výhoda středověku, že takovýhle lidi evoluce jednoduše vyřadila. Buď na ně spadl kámen, anebo je ukřižovali. On tě vypnul? Ty jsi se spotnul? Nespotnul. Že? No nespotnul, že jo. A kdo to je? A Bobane, ty je znáš? Je znáš nebo co? No, studánek, studánka neznám teda. Tak kdo? Studánka, no. Ten je u nás na TSku? Já nevím, jestli tam je. Napučený. Tamhle máš dole všechny, vole. 15 minut v hajzlu. No a určitě už tam je. Eber, si bude. To není moje TSK, ty vole. Jako mám nutka, jako jsem na ně nakliknutej. A mám jako nutání jako zabanovat, jako mám, no. Ale... Jako otázka, jestli jako pomůžu si tím. Když chce být někdo dement, tak chce být dement, že jo? Ať mi řekne, co si o to myslí Boban. Boban je neutrální, vole. A tak má něco si myslí, že jo? V jednostranných záležitostech. Já to mám říct, jako. A co myslíš, Bobane? Momentově z těch neutralita. A, takže jako to zastáváš, jenom je to sračka prostě. Obojí, to je neutrální, že jo? Tak jsou dva způsoby neutrality. Ale, ok, tak jinak, já to udělám jinak. Jako Švýcarsko za druhý světový taky bylo neutrální, ale tím způsobem, že přeletěl americký letadlo, tak ho sestřelili. Přeletěl německý, tak ho sestřelili. A byli rovní ke všem. 15 minut v hajzlu. Je tam ještě, jo? Já si dám. Pojdej si Bobanu v párek. Klobásu, pozor. Je pozor, klobása vase. Ahoj Petry, ahoj, ahoj. Teď si Bobana urazil. Jasně. Vávole, obrovská klobása. Potne, ne, ještě ne. To stihneš, ne? Ty vole, dobré. Nestihnu, teď mi to dobilo. Je škoda. A nevím, jestli zábava. Já mám volný místa na blacklistu, vole. Díky, že jsi mi to Honzo připomněl, já jsem si jich asi z toho vymazal. Mazal nějaký... No, já jsem se nudil v garáži, tak jsem smazal asi 50, abych si jich tam znovu 50 mohl dát další den. Za co dáváš třeba lidi? Lidi, za co dáváte třeba lidi do backlistu, schválně? Když mě střílí Artina. Jo. To mi úplně... Mě nevadí Ebr ve hře, ale mě... Nebo takhle, sere mě, ale ještě víc mě serou Artiny. Protože Ebra můžu trefit, Artinu nemůžu trefit.
Jo, to říkej Bobanovi, že Ebra můžeš trpět. No dobře. Jsou určitý situace, kdy ho trefit nemůžeš. Jo, jasně. Pomůže mi někdo? Ale jako za mě prostě, kdybych měl sebrat jednu věc, kterou bych ze hry odstranil, tak jsou to i hned Artemy a potom Ebři. A pak bych byl spokojený člověk. Jo, ale dobec. Ale je pravda. Jsem lítá o těch šmejdů. Mě trefila a neprobil mě hešem. Příběh. No, na TS-ku dostali banána. Ne, proč je to... Odej mu! No nevím, on za tou mrtvolou, ten kretén! Jo. Hele, já obdivuju Boba na tohle, protože kolikrát on fakt dokáže hrát do posledních vteřin. A s full hápkama, já ho obdivuju v tomhle, ale... Ježiš. To teďka jako není jako, že bych ho fakt jako hanil, ale on je fakt v tomhle tom je... best player prostě. Jak to sem lítá, ne? Jo. Moc daleko ještě. Tam, že jako to vytlačování se docela spodnete. Že pravda, to je jako vytlačování je sračka, no. To mě, ale... za to jsem nedával do blacklisty, protože jakmile mě začal vytlačovat, jak jsem se otočil a střílel jsem mi... Teď nemůžeš. Právě. Ale třeba jsem si myslel, že... Ty vole, jak to zakrtkovalo. Já jsem si myslel, že když do tebe začne střílet, když ji nemůže ublížit. Ale třeba, že jo, teď to bylo nedávno, já nevím, kde to bylo, týden, dva zpátky. Tak nějaký týpek, něco to prostě to a začal do mě ten zásobník celý sypat. A i když mi nic neudělal, tak stejně si myslím, že by za to měl dostat něco. Jo, 15 minut high, jasně, přesně tak, no. A Buban má medaily za full hápka. Přesně. Zase. Už to dává vole na třetí nástěnku. Když zapomeneš na Kinedr, užívá se ti špatně a asi budeš zvolat. Tak hele, tak dobrý, jak jsem to pokořil. Mám dva výstřely. Ne, nepokořil, já jsem to pokořil. Ty máš jeden? Já nemám žádnej, že jo? Ty máš, jo, takže Newman vyhrál totálně blížňáky. A Boban tak 7? 10. Tak já jsem spotoval, že jo? To je pravda, to je pravda. Kolik ještě jdeme? Momentech, když byl na mě překliklý, vole, hrdinský. Jo, Marku, jo. Tak jo. Tak to on jste feká. Chodí do prdele, co to tam losuješ za ty vole hrůzy. Sorry, ty vole, prosím umej ruce, ty vole. No to sidí umej i prdel, kámo, ty vole, to je hnus. Ty vole, cože? Co? Nejžákem. Ano, to je pořádně. Jo, takový ten na nádobí, že jo? Jo. A tam zpátky. Ty vole, ne. A až se ti udělá strup, tak je znova, kámo. Stává ty strupy. Jo, fuj, ty vole. Ty vole, to je humáč. Přesně. Tak jsme se pobavili. Jo. Ach, pěkný hovna a je. Jo, přesně, zase to zůstalo obloven, takže pohoda. Může být intelektuální rozhovor o hovnech? Pochybuju. Jak to ne? Maximálně, jestli řešíš hemeroidy, tak možná. Ale musíš tomu nazývat, vole, odborný název. Tak hemeroid je odborný název vlastně, že jo? No ale hovno moc ne. No jasně, to, jak se tomu říká, fekal? Ne, ne, to se... Extremen. Jaký fekal porno tady? Jo, porno je to. Ty vole. Cože? Kámo, tady potřebuji helpnout. Dobrý, já ho dejknu do boku. Stolice. Bomba. Ještě svítím, pomoc, houska, mizím, Pane, uteč. Au, 277 tam ještě, co tam dělá? Tam je 277, kámo. Tam křoví nahoře. Je 7. Prosím.
Naše arta je mrtvá. Pro já jsem vystřelený do hajzlu. Ty vole, já ho nedal damage. No, já ho netrek, takže. A 277 je v tom stojí napravo někde. Že kde stojí? Jak je ta IS-7, no. Tak za ní je ještě jedno křoví. Jo. To jsou krásný volky. Tyba, teď by to vypadlo z toho děla, ježiš. 277. A tak už popojil. Kámo, kam si mě trefil? Je. Yeah. Plně přímý. Vydalo to FBčko na kopec. Jo. Ale já bych si ho rozendal, ale nemůžu. Protože tam 277. Tak já to zkusím. Hezky. Cože? Tak to jsem věděl. Ale jasně, on je tam ten druhý šulínek. To jsem čekal, že ty APCR-ka projdou větším. Dobře, kámen. Jsem se tak demokraticky stáhnul. Já mu... Já mu vidím jenom kousek prostě, no. Tam prostě nalepený na tom šutru, že jo? Hajzle. Tak pojď. A do prdele. Dobře, už tady nebudu. A 7-7. Ty kurva. Erik Bomanovi, tam je to nejlepší. Ne, já svítím. Dobře, stream je flávo ze středu, OK. Artina. Jasně. Jestli GVčko to mám na blacklistu. 9-2. Jenže on se jmenuje Paprika, ale no, tak to je jasný, že jo. Paprika. Já neumím řídit. Já neumím řídit. Jo, jenom protože neumím řídit. Ty vole, to mi poser na holý záda. To mi poser? Jo. Protože neumím řídit, že jo. Kdybych měl řídit, tak je to pecička. Chceš dělat busáka, to je špatný. Tak už jenom brigádně, že jo, tak proto jsem vyčel z formu. Jo. A jenom, já už umím brát jenom šichty. Je, vážně ta šitbárna? Už jsem se otáčel. To je Palos, já myslím, že to je Pavlos, ty vole. OK, tak všechny tři artiny do mě. Pěkný hápka. Děkuju. 10% kokot, no, co tě to mám říct, ty vole. Jsem se lek, ty vole. Jo. Ne, že on se jmenuje XX Pavlos a načetuje X Pavlos, že jo. Jo. Protože to ten baťák spotne, no. Už si asi pojedu za váma. Já si myslím, no. Mám takový pocit, že ten baťák udělá absolutní hovno. Taky je rudej, že jo. Zabij to FBčko, vole, nahoře, no. Jak je možný, že mám furt spod do toho, ty vole? Tebe, teď dělám blbost. Do prdele, teď dělám blbost. Nejde tam. Kudy to jedeš? Nesvítím. On tě nemá co spotnout, že jo? A tady je sedma, ne, jestli je tam co vítám. To není, vole, jako. Ten baťák snad spotnul, ty vole. Ne, jo. Nemyslím si. Ty vole. Tak vole, pojedou, nepojedou. Jsem spotnutý. Jedou. Počkej, já se směju, ale mi to... Jo, jedna artina. Tak ještě ta 277, je taky na dvě, ne? Dobre, já nechci ty vole najít, že na ten shoot.
Mám normálně jako tendenci, že bych přijel nahoru. Pávo jsem našel! To si dá prdel. A to bylo APčko, že jo? Mrdí tohle. proto v tom křoví nestojím. A tak ty je široký, ty vole. No a mě jako, že se spotkáš po výstřelu, ty vole. Po výstřelu, no. Je to nějakých, kolik je to metrů, vole? Tak 430, 20, 420 to bude. Tohle zase 407 metrů, OK, kámo. Už tam nestojím. Já si myslím. Nebo já budu stát tam, kde proletěl ten náboj. Blesk nikdy nebude říct na jedno místo dvakrát. Je sere, že tam je ta E5, kdyby tam nebyla, no, se stále. Kromě několika, vole, vysokých míst. Chtěl bych vypnout tu E5-ku, ale... Aha, my nemáme žádnou artinu? Může mi to někdo vysvětlit, prosím vás? Vykantrovaný. Všechny tři, jo? Hele, 27 to zatáhla. Mám nápad. Já taky bych chtěl dopředu, ale jestli to Fávo tam teď najelo, tak hodně štěstí. Štěstí je moje druhý jméno. Jo, přesně. A teď svítí! Přesně, hele. Já bych chtěl najít tady do toho křiví přede mnou, abych vám to spotnul, ale prostě ta E5 by mě hned jako odnegrovala. Zajímavý to. Že? Zajímavý to. No, nevím, jestli se má říkat na Twitchi. No. Boda. Ty, jak to jsem plesklo, tady spadnu ten strom na mě. Zase vystřelilo Fávo? Ne, to byla Artina tohle. To jsme... Ne! Bude to fakt stih zaměřit. Ta E5-ka, ty. Teď bude zajetej, tak já si teď přejdu na tvoje místo. Za minutu. Ne, to je smrt, vole. Pustý. On se o tamto úplně nehne, že jo? Jak to blendí? Ne, vole, protože jsem ho spotnul, že jo? Jo, spotnu? A i odsaď? Vidím, ty vole. Pro mě je 277. Ty dívá, tady mám to Fávo, no. Já zkusím... Jako jejich artyni dělají to, co mají, no, prostě. Co se rozsvítí, tak potom jdou, no. To je na prd. Kam odjel ten kretén? Ty vole, kam to stáhnul? No co bude to jeden na píču. No nebude, zkrátíme. Romana, já si to tam dám, no. Boban byl první, kdo si založil účet ve VOD. Tam odjel ten kretén. Já v tom dělíku ne, ty vole, toho vado. Ach jo, dalších 15 v hajzlu. Jo, to je prostě jako... Ať je ustřebíčka, no. Padá za mě, ty vole, toto. Jevečko naslepo, jasně. Ale ty, co tam teďka už jako na dávaj ty,
na Instači odpovědi, tak už se nepočítají. Nebo respektive vám to dovolí to tam dát, ale já už to neuvidím. Tak uvidíme, no. Kolik ještě? 3,5 minuty? Jo. Yeah. Ty vole. Já se fakt nepamatuju, kdy jsme naposledy hráli. Jakože večerní stream a byla tam několika 15-minutových her. Bych si zaplavat, boba, ne? No, kdybych věděl, že ta 277 jela do píči, tak bych jel. Opláchnout. Ach jo, to je zábava, ty vole, do píče. Poma, nevěděl jsi to teda, toho, ten Renegade? No jo. 50%. Kolik máš ty, Mike, vůbec? Jásky. A 70. Že sedmičku. Tak ono se to furt dělá, že? Takže tu sedmičku myslím, že dodělám asi. No, uvidíme. No jasně, že Milouši Boban to vyhraje, jo. A mě by fakt zajímalo, kde je ta 277. Boban je teď ve fázi, kdy už, vole, je v největších silách, že jo. Přesně, jako čím kratší doba do konce hry, tak Boban je silnější prostě. A odhodlanější opravdu vyjet. Jo, 268 se převrátil, OK. Jo. To znamená, že sídžel dolů, jo. Gratuluju. Tak pojď, Boban. Na mydli to. Nebo pláchnout kola. Jsem zvedal, jestli tam bude vpravo. Tam není kde prostě, aby bude, bude kde. A teď mi řekni, kam odjel, ale když to bude... Jak dlouho to bylo, než ty si přijel, aby... To nechápu. Kevečko dalo e-kilo, jo. Že? Hele. Pobane, pojď. Jo. Jako mám típnout, no, ty jasně. 550. Boban se siluje, že jo, takže můžu říct, Boban netípni. Zůstal za tím barákem, ne, ty vole. Kde je ta shitbarna, vole? A 90% je skvělý prostě. No fakt jel, ty vole. Někde díra, vole? Že by se zahrabal, jo? Ne, jako, a toho debila, co tam někde je, vole. Tak víš, tak v jeho věku už moc děr nevidí, že jo, tak. Zbohjademe. Tak nějaký náboje navíc dáme. No jasně, pojď. Kde může být ta shitbarna, kde? Tam někde u toho šutru? Odnu se? Je! Yeah. Mm-hmm. Pomáč! Ne. To bylo na 10 sekund. No vole, nebudu dávat nikomu damage. Hej, dej suicide. No, tam jsou, no. No podívej se na to, nebyla s tím GVčkem. Ano. Proto tě mám na blacklistu, ty hovado. No, to bylo dobré toto. Ty máš zase 15 minut háje, to asi to nejhorší, výborný, jako nejzábavnější, nejmín zábavný stream, který jsem kdy dělal, mi přijde, ty vole. Tak, já mám 8. Vybral jsi to? Newman. 10. 15. Tak, jako myslel jsem si, jak tam budeme drandit, jak to bude pecka, jak kvěle každou hru nějaký M-ko, ty vole. Že jsem byl pesimistický už od začátku. A ty jsi pesimistický vždycky, ty vole. Tak to není, špatně jsem to řekl, to není pesimismus, to je realismus. Ne, tři střeva jako asi jako moc, no.
Ne, hlavně ti to dává proti tanky jako úplně na hovno, že jo, to je prostě. Přesně, vole, nějaký, vole, jamery a podobně. No vidíš to. Paráda, vole. Dvě artiny, vole. Buď v pohodě. To nejde, nemám náladu na to být v pohodě. Nemám náladu. Au. Tyve, tak kam já pojedu? Tady nevím, tady se jdu zahrabat, ty vole. Protlačit ledovec. Že? Jako z druhé strany bych tam možná jel, ale cíle ne, no. Ne, já ani druhý. Tak z druhé jsi přece jenom jako je to lepší, jo? Koukáš ze zhora dolů. Jo. Teď koukáš ze spoda nahoru. No jasně, jí zapolol. Já jdu tady nahoru na kopec, to jebu, ty vole, tak něco snad uvidím. A tak, jdem. Přidej, Majku. No, tady jde pod ně. Jo, jo. A sem ty jde dolů. Já nevidím přes naše TVPčko. Já nevidím nic, to ono. Ne, trojku, ne. 268, do pomoc. Mě mrdá, ty vole. 268, pomoc tě, pomoc! To vidím, no. Vraťte se, pomoc! Jde do větší kokoti, pomoc! Naše TPčko je tyko sajt. Ale dobrý, no, oni zabili toho Ebera, ty vole, kundy. To nikdo nemohl říct, že jsi vaše se jsme tady. Já tady řvu celou dobu. No, trošku jsem slyšel uvětšený oboba, ne, to je pravda. Aha. Jsem... Pomáč, pomáč! Říkám vaše s osmičky, pomozte! Jo, já tě slyšel, já je viděl na té minimapě. Ale oni tam jako skončí jako, že jo, oni jako co budou dělat, nic, že jo. Budou, protože vole, my máme volný i ledovec, jako. Ale už jede, už jede, už jede, už jede, už jede, už jede. Trekujte to. Já ho chci treknout, halo. Ty vole, já ho netrefil hlavně. Jo, teď ten druhý jas pro změnu. Trek. On je na treku. A to podstřelil. Já to taky potřebuju. Já ho netrefuju vůbec. Trek. Podle mě na treku. Spotnu. 350 nestačí. Vlasy. Ale teď ten druhý fešák. Kdo je tam pořád detrakuje, ty vole. Dobrý, ale já nemůžu ale hlavně ani trefit, mě to tam prostě nelítá. No. A je to. A já jdu na bázi zpátky. Jo, ledovec, vole. Přesně. Teda ledovec, most. Jo. Ledovec vždycky most. Přesně. Boba, nejedem na útok. Co to tady máme? FBčko, to tady kreje. Neškodní ty jejich útok. Ale já prostě nemohl, já prostě nemohl trefovat ty 268. Je pravda, že jsem si nadal teda lepší APCerka. Jo, tak... Já zatím ne. Já tak. Jeba. Tak Boba nejenom detrakoval, takže. Já ne. Fakt. Ježíš, kam jsem to najel? Ty vole. To pojede to ekel, skurvený. Oni podle mě ho nepojedou. Sráby. Tak kde je to Echen to? No ale levá je v prdeli taky, ty vole. Koukám. Tak já jdu zase na kopec pro změnu. Já bo Majkovi vím, že tam je. Že? Jako, že jsem vedle tebe? Mhm. No jasně. Ale už jede, teď jsem se otočil, teď, když jsem se odjebal. No a koho zase budeš mířit mě, vole, protože jsem Newman, vole. Kamo, leštička, kopulka. Nazdar, kámo.
ukaž mi něco. Já bych to možná pak zatáhl trošku. Ká, čau. Ty seš takovej, vole. Mike. No počkej, počkej, počkej. Pojď. To Fávo? To je Adámek, ten je vůbec smrtelný. Hele, musíš to Akelo zabít. Teď, Mike. Bohužel. Neudeřil. A víš, že ty jsi udeřil? No já jsem ho trefil, ale necinknul. Teda necinknul, neprobil. Ty vole, dignu toho Konga do vany, ty vole. Tink. Mike, ooo. Tink? No. On se tam vždycky pro tu ránu vyjede, ty vole. Já udělám taktiku, kterou jsme dělali, vole, na ofenzivách. Sice nevíde, protože tu nemám maskovačku, ale zkusím to. Když se postavíš na té artině? Na no, odink, no. Když se schodím stromy a postavím se tam. Já, E3-ka. Tak, a teď už tudy neprojedou. No, sláva. Jo, ona má 80 HP, tak to jsem tenhle nemusel bourat. Já ho treknu jenom. Ty vole, jdi mi do prdele, ty vole. Mne? No, to neprobiju. On tě spotnul? Jo. Ty vole, kámen jsem slechej. Nebude vědět, když tady bude druhý střela. Tě nemůže spotnout. Spotnul mi. Dobře, dobře. Boba, nejedeme ti to vyžrat. Či jedem přes ledovec, pojď. Já čekám. Ne, ne, tam nic. To právě, že přijedeme do prdele. Já radši utočím zepředu. Tak já zkusím dát prdelačku. A pak bude, jumele, pomele, to se mi tady nechali. Přesně. I on se netrefil. Je. Devíčko tam máte. A mi řekni, kde je to TVPčko s tím úděsem. Až se spotnou, tak není problém. TVPčko, točím. Tak jo, tak já jdu pro Artinu, jo. A ho netrefil do píči. To dáte. Já mu jenom... Úděs je tam taky, jo. Pojebal optiku. Kde je úděs? Za tím TVPčkem. To tady Boba. Dobrý, jak já jdu pro tu Artinu. Boban se rozhodl útočit, to je problém. Boban je dobrý. Zkušenej. Budeme je ramovat? Tak má na to věk, že? Jo, on má 100 HP a ten druhý taky. S tím svým pozinkem budu ramovat. Kurva, tak to tady mám dělat. Majku, chtěl jsi jít na prdel, nevidím tě tam. Já jsem řešil dobrou Artinu. Jo, jo. Fakt jedeš pro... Artina vycákla, jo? A kde je? Tam druhou, vole. Už vidíš, kde je. No, dobrý. Já ho dignu do vany, no ne, ne. Je váš. Není, on týká. On mi dá trek, ten šurák. Jeho cink? Luci, co tam s ním děláte? Ty vaj do vany, dig, ty do prdele hro. Debilní. Jdi do toho, ty vole, v obdělníku. Jsem mrný dva cinká, no jak svině. Ten je trapný, jako. Debil na ránu.
Mám tam kameru, akorát černý. M-ko, jo. Za tohle M-ko, jo, to si děláš prdě, jo. Co udělal? Nic nemáš, ty vole. No, právě. Hej. Tak, já už jako ze známosti, víš co. Jo, 19. 26. Kontrola. 17. Tak to ti není, kámo. To už dávno ne. To už jsi, ty vole, skoro trojnásobek, ty vole. Držu, vole. A jako do velikosti nebo do věku? Ty krávo. No. Jak ještě, pane, co se hraje? Michale, to se dozví až ten vítěz. Já jsem to schválně neoznámil, co tam. No pusch? No pusch? No suck my? Suck. Aha, oni jedou někam do pr... Ježiš. Suck mi push? Hele, tak já něco zkusím, jo. Co? Jedu tamhle doprava. Wow. Budu nebezpečný. Surprise, motherfucker. Kam s tím levem zdrháš? Pávo, co mě střílíš? Víš, co je vtipný, že to Pávo mě trefilo a nespotlo se. Až teď. Bad Blue Girl, vole, asi umřeš, holka. Ale ne, nekoukej na mě takhle. Jak mě trefil? Tak vod. Aha, ale to Fávo po mě cíl, já myslím, že... Já jsem si říkal, to Fávo přece nemůže, ne? To byste tam viděli, ne? A vlastně asi neviděli, že jo? Vole, kam to spadlo, ta rána? Ne, když nesvítilo, tak pak jako ne. Když to taky moc nemáš, koukám. Aha. Já jsem v pohodě. Já jsem v pohodě. Tak hele, tak jsem to chtěl zkusit, jakože to zapušuju, a ono to nevyšlo. Proti těm velkým dělům to nemá moc jako pancí. Tak co tu máte, Bobane? Korpa zatím, vole. Tak jsem dneska zase furt dead. Takže je celý ten víkend je pro mě takový jako dead. Je, teď se spotne tady ten hovad, jo. To není vidět, aha. Ne. Ale já ho vidím. Ale pane, po tebou jde nějaký fešák. Jo. Ten mě stříjel. Ale já bych ho rád viděl. Abych se mohl pomstit za všechno, co by udělal. Jo, zkoušet se to prostě musí, jo. Teď si vím, ale kdybych tam třeba byl jako farmil, ty. Se budu být do prsou. Tady tak nic. Když pojď do mě trgá, co děláš s tím TVPčkem? Haló? To je zas po bitvě. To mi povídej. Vůbec zas všechno vystříjel, ty vole. Do prdele, co to je? A... On měl ty velký dělo, ne? Jo. Bylo to rychlý. Tak nemusel by tam přežít, no. Tam není na druhý straně kdo, že jo? Hala, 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 hala. Pánek? Torka mě střílí z té levý strany. Jdi do prdele s tím. Ach jo.
Hezky. No jestli tě chtěl ramovat, tak byl hodně ambiciozní. No do kopce trošku. Tak ty vole, pustí tam nitro a jede. Jasně, to chci vidět. Zvyfuku. Jelej si džuj, kurva! Jelej si džuj, kurva! To je mrdat. Jelej si džuj. Není vidět. 49? Před ním prchá, ne? Má vidět nahoru, ano, ano, rudý feša. Jojo, dobře. Pojď, babánku, ještě máš jednu šanci. A tak já, když jsem odsaď nevížděl, tak... Já, když jsem z toho levnou, když dělal, jsem měl 3-2, takže já jsem tam něco dal. 3-2 až 40 HP, ale to je jedno. Dá nic. Já jsem to tam jakože zkusil, a pak nám mi to fávo vysvětlilo. A tak jsem říkal, aha. A že jsem ani nespal to fábo, to je docela dobrý. No, to jako bylo docela zajímavý, no. Na to, že to bylo na tak pár metrů, tak je to dobrý. Tak já mám jeden víc. Tak dneska jsi asi vyhrál, kámo. Ne, vyhrál Newman. On měl nulu? Jo. Jo, vlastně já mám 15. 15? 13. Kámo, já nevím, kdo to bude počítat. No ty vole, ty jsi to vymyslel. Ty vole, to je v prdeli. Pojď mi to posílá mailem, nebo co, ty vole? Já nepočítám, já jsem na. Jo. A spočítali jste tu úlohu aspoň? Ne. Teda jakože, já jsem řekl, jak si myslím, ale... Pajvoko. já jsem to napsal tak, jak si myslím. Děláš si prdel s tou mapou, tu jsem. A... Tam je hrál dva měsíc. No uvidíme, no. A prostě učitelka má jako informaci, že za to můžu já, když tak jsem blbý já. A to je domácí úkol? Jo. No pochopil jsi to? Ne. Jsem si pročítal všechny ty úlohy a žádná mě nějak neoslovila. Jako kot. Ne, protože po Vanenska denník měl domácí úkol. No. A 4 dospělí lidi, tady jakože to... Nevěděli, co ne, nevěděli. Kde slyšel tohle, no? Prostě nevěděl, já jsem zase se na úloze ze 4. třídy. Prostě jsem nevěděl. Vidím. Ale to je takový to, že já vím, že jsem to uměl, vole, ale jakmile prostě máš umíš něco, co absolutně nepotřebuješ, tak je to úplně jako vůbec zapomeneš to. Prdele, vole, jsi si potřeba rozbít to auto, vole. Dume ne, fuck you. Prdele. Ty vole. A jsem v prdeli. Jo. Dalej, zubej. Vůbec nechceš. Mám zase nulu. No nemám nulu vlastně, trefil jsem jedno. Oni tě nakrmili, jo? No, tak já jsem tam. Už to ani nepotíl. No jasně, tohle... Zdravej, příště musím něco vymyslet. Tak se nedá probít tady ta sračka, nebo co do piče? Lidi, napište, jaká příště by měla být trolčeta. Vážně mě tady prostě trefí týpek, ty vole. Napište, že byste příště chtěli to 3x krán. Ty vole, já nevím, no. Bude stejně nudný. Krátka nevím, no, to je takový přesně jenom. Jako mě... Pokud ten tank nemarkuju, tak mě, vole, mě přestane bolit jakýkoliv. Kudy mě vidíte 268, ty vole debil. To ty seš tamhle, ty kriple, vole, skurvenej. My máme 55 na tom, jo, na prdeli. Ty vole, kdo mě spotuje? Ne, vole, na to jsem čekal, ty debile. Jich máme tady víc na prdeli. Já koukám, no, najednou.
prasáka, pojď. Ty vole, to tam... Pásy. Oban, ty vole. Ještě, že pojď do toho okna. Snažím se. Tady to okno je špatný. A budu se koukat do toho levýho, no. No jo, ale on tam jako dělá sejskrep, což je jako super. Tam jako, nevím, co si mám dělat do toho boku, vole, no. Paťáček jde. Hečka. To je třicítka nepojede třeba? Oni je objížej celý. Už odjede do prdele. Jedu. Já už nemůžu. Jo, koukám. Jak mi podívat za port? Počkej, on jede. Se spíle. Točí. Já tam mám tělo toho debila. Dáš ho, ne? Čili nám jde na prdel, jo? Já to vidím. Jdu. Cože? Ještě svítil? Počkej, já myslím, že je vystřelený ten týpek. Tak jsem se mrtvej. Do prdele. Kurva mě spotnul do piče. Jo, probil. Já říkám, to nic jako necinkne prostě, no. Tady jde další. A já jsem myslel, že je fakt vystřelený, ty vole, no. Jsem tam lítnul jak frér. Už teď chcípnul takhle debilně toho, vado. Jako kot. Jmenuji, jak se snažíš, aby to cinklo? Já nejíždím po dráže, který to probije, jo. 28 mě probije, jo. Respektive... Jako dovaný tě probije všechno, co je větší než 120. Dobře, bobán. Jsem měl dát tý 268, a on mě probije, čurá. Ah. Ale on vyhoří. Oh, ne, je škoda. Vle, tohle je na fekál do píči. Jak můžeš vystřelit sem do prdele za ten vysoký sloup, ti do hajzlu? Ty vole, další krete na blacklist, ty vole. Ty vole. Ty vole, tady je obrovský sloup a on tě trefí, ty vole, ta hra jde do píči, ty vole. Souhlasím s tebou. Už tě to nebaví tohleto jako, vole. Dva ti pásy, stan, vole, všechno, vole, jdou do prdele s tím. Jedna rána. Tak, posledních 5 minut, ty máš jednu ránu, OK. Takže myslím, že dáme poslední boban. 12. 12, tak dáme poslední. Myslím, že nebudeme mít rychlou 5 minutovku, že jo. A už by to chtělo se třeba utrhnout, kluci. Trhej. Jo, s třema hovnama se utrhneme všichni. 15 minut hajzlo. Mám hlad. Karlo, si díky. Já vím, kam mám TPčko nemám. No to ani Boban, myslím, nemá. Nebo má. To. 60 TPčko. Nemám Polak. No dneska jsem si s ním zahrál a jako zase překvapil, ty vole. Ani jedno z toho, co Honza napsal, nemám, vole. No právě, no, takže proto... kolem mě ty lidi to nemají, takže... Proto to, je taky jako složitější. To první je špatná hevina, to druhý je, vole, bullshit, a to třetí je dobrý, no. No, i to AMX docela baví. Ale nemůžeš s tím mít, vole, výsledky jako s jakoukoliv jinou rychlou hevinou, vole. To si ne, ale... Protože to je prostě, vole, to tělo je slabý. Na hevinu. Tady děláme.
Nevím. On ten Ebr je tady, jo. To si teda překvapil, jako kámo. Střel ho, Bobane. Bych rád. 75, to nemám. Další sračka. Hele, 277. Luky. To rozbíjí tohle. Děkuji ti za follow, děkuju. Až Ebr dostal po piči. Vidím. Odjíždím, no. Tady toho moc nespotnem. Naschle. To vás. Teď se rozjedou, Mike, vážně. Mike. No ty vole, točím, že jo. To 21. 121. Dobře, svítím. Že? OK. Tady je ten Ebr. Dobrý, vole. Ještě jedna Artina, vole, no. Tady schovám. No. Ty vole, jak mě moh. Jako ještě hitnul, jo. Na kolečko ještě, ne. Fakt se těším, vole, až to vypnu a několik dní to nezapnu, vole. No, bo sám nevěříš, ty vole. No ty vole, jako, teď už není žádný maraton, nic, vole. Jo, teď bude mít maraton na Pornhubu. Přesně. Teď bude markovat něco jinýho. Ty vole, ať jde do háje s tou 92. Třikrát 10 majo. A tak tam jsme teďka hráli tu, že jo, to je blbost. Jsme teďka hráli tu, že jo, a damage race, že jo, 3x E7. Teda dvakrát vlastně, jakoby, ale jakože, ono by to jako nemuselo být špatný, ta E7 nakonec jako nebyla úplně jako marná, že jo. Prostě ze všeho bylo nejhorší ta 57. No, pro tebe. Jsem fakt jako chytal nerva. Já něco do příště vymyslím, nějakou troll chatu. No zase proč hrát M60, když máš 15, že jo? Jo. To by byl zajímavý, no. To si myslím, že po 2 hodinách bych vole umřel. Ale to bych na to přesně, jako to nechceš prostě 2 hodiny hrát to. Jako já jsem věděl, že s tím střelem taky bude, jako hrát 2 hodiny se střelem je... ty krásu. Grill by mohl být zajímavý, to už si dokázal představit, to je přece jako mobilnější, dáváš pumpičky. Stebák byl, myslím. Jo, stebák byl, no. Stebák byl. A na IE4 se těším, no. To je ten můj... Musím hrát ze 122 tím 175 pene. Což bude jako mega monstrózní. Ty vole, ho netrefil. Ne, oni tam teďka najíždí jako... Jumeny! Kurva! Track, ty vole. Vy mi řekni, kde je ten vás... Ten Ebr, kde je zase, ty vole, tamhle. Už jede, vole. Kokutek. Pojď, ten jí musí dostat, ale. Ten Kong na pásu tady ve prostřed. Tak se mám jenom. Netrefil jsem. Ale spotí mě. Artina hned. Takhle to nevím, já nevím. Pičo. To si... Dobrý, vypínám. Kráv.
A pecerkem čelně, vole, nasrát. Ne, protože ta 140 tamhle, ty vole. To prostě nejde, když tam takhle drandí ten Eber, ty vole, ty nemáš šanci ho trefit. Máš, ale vole, dostaneš o 3 hoven. Ty jsi jako debil, ty vole. No, dobrý. Ale 140 jim tam udělá teďka bukaky trošku, takže... Tam nevěřím. Kde je ještě ta E50, co tě zabila, ty vole? Ve městě? Já nevím, kdo mě zabil ani. A zbylo jedno hovno. Jo, 277 ještě. Jediná, která zbyla. No, tak ho trefte, ne, ty vole, do prdele. Ještě mě nakouřil, no. Vidíš si, jak se tady drandí, ne? No, já vím, no. Prosím! Aha, máme pan M-ku za prdelí. Ona je u nás, kámo. Ona je u nás, na bázi. Já vůbec nevím, kam mě probíjí, ty vole, ten týpek. Grill? Jo, grill. Aha. To je moc, jako tohleto. Je, no. Klupíš, co? Ne, prostě, vyjebanej Eber, vole. Tak já jdu počítat. Krásu. Nebo jestli jako nejčí. Jdem zjistit výherce. Jo, kolečko mu dám, dobrý. A ta pane MK už mě sere, ty vole, dámhle. To mají sluho, ty vole. Ale mi řekni, teda si 140. Tak bez damage, jasný. My jsme dali track bez damage. Jo, jedním bokem. No, OK, tak jdem počítat, no. A tenhle Eber má report, ty vole. A jak to funguje, co ty? Se drandíš. To bych to jednou taky takhle uměl. Tak. Mám 8. Kuban má 10. A Newman 9. Tak lidi, já jdu počítat, jo? Takže jdem na to. Tyhle, to je zajímavý numero zatím. Tak, OK, mám číslo. No, kolik to je, vole? Typni si, jen tak pro prdel, zkus. Až se zprůměruju. 350. Aha, Němene, myslíš si nějaký číslo? Nebo zkus jenom. Tak nějaký zkus. Blbost, to je asi moc. 576. Ty vole. 408. Tak to jsme sračky. No. Ještě, že to není jako průměrná damage na bitvu. Tak jdem se podívat, kdo dal 408. Já si těším, až si budu lehnout. Ty dobrou. Ne, to ne. To se nechce zítra do školy. Mně se líbilo, jak to tady někdo hned napsal, 408. To je divný. Jo, jak to někdo hned napsal, to je docela komický. To je docela než banána, hon. Mě by zajímalo, jak někdo může být
Kdyby ten člověk šel na IQ testy, tak je neudělá, vole. To není možný, vole, že někdo může být takhle blbej. 408, někdo hned napsal. Tak jo, jdem se podívat, kdo je jako nejblíž tady. To je ten, který, vole, 10x sáhne na rozpálenou plotu a nedojde mu, vole, že je teplá. Tak, ale je tady blízko frér 400. Trista je zatím blízko, frajer. Je nejblíž prostě, no. Si myslím, že tam bude. 400 padé. 400 padé. 420. 423. 400 napsal mnoho. Ale Kuba taky napsal 400. To je docela vtipný. Dva frenzy, kteří napsali 400. Jo, a ten, co tam napsal těch 408, tak má tady dvoj, takže tam je ban, nazdar. Já jsem na to upozorňoval. Je dokonce další, tady má, on napsal už třikrát. No, tak kamaráde, omlouvám se, ale ty máš ban, prostě tohle to se nedělá. Jo, ten má znova, čtyřikrát už to napsal. Přesně, Milouši, dobře jsi slyšel. To slyšel Milouš? Tady co bude hlavní cena za jezd do Karibiku. Jo, Newman tě tam vezme. No. Já jsem vlastně neřekl, že dnešní sponzorink je Newmana, že jo? Jo, vy dneska vyhráváte Newmana na celý den totiž. Pan do lesa. Jo. Tam chci. Ty vole, někdo tady napsal 1963. To asi jeho rok narození, ne? 2543, ty vole. Jako přes tisícovku bych nešel. Tohle to dobrý. 500 až 100. Teda 50 až 100. A tak zatím jako 4 kila je nejblíž. Jo, o toho. Končíme. Takže jsou tady dva týpci, který jsou 4 kila. To znamená... Se líbí, jak lidi jako furt píšou. A... Dobrož, je tady Tomáš podtržítko PK Fiala? Na chatu. Já se zeptáme, jestli tady je. Jinak kluci děkuju. No, to je pecka. Po banku jo, je to skvělý. To je pecka, ale ta hra. To je nějaký dotaz na nějaký turnaj. Bude turnaj? Jako od nás 5 versus 5, nebo co tady jo, si tenkrát říkal? Jo. No pamatuješ, že jsme hráli? Jo, toto. Já nevím, proti komu jsi to chtěl hrát? Ale ty jsi vlastně přišel později, že jo? Říkám to správně. Ty budeš ještě hrát Boba, nebo ne? Já nevím, o, možná chvíli, jo. A dáme ještě něco jen tak jako spolu? Ale rozhodně ne 10, jako. A tak nemusíme desítky. 947 expu na devítku, abych udělal. Tomáš tu asi není. Právě, že Tomáš není, no. Tak jinak, je tady Kuba, potržítko Martínek, potržítko 666. Páně. Dva, co byly jako nejblíž, pak se tam byla 420 a 423 nebo něco takovýho. Tak ty bych potom taky teda vytvořil. Tak jinak, je to vůbec někdo, ty vole? Tak to je v prčicích.
Tak kde nejbližší, co bude, jakoby 408 bude nakonec 500 pade. Ne, je tady 420, tady někdo dával, a 423, tady 420, je tady SDH Bukovec? Cože? Cože? Raptoku, to je kdo? To jsem já. Ty vole, to jsem já. To SDH. SDH Bukovec? Ti dám kuklo, ty vole. A přijde kukla na sraz? Raptoku, tak mi tam, tak mi napiš z tohohle účtu, jo? Z toho SDH Bukovec, tak mi napiš třeba, to jsem já. Jo, na Instagramu. Bude kukla na sraze? Ne, kukla říkal, že nebude. Srap. Jo, bojí se. Přesně, bojí se nás. Tak ty nám vymyslíš trest a sám ho neuvidíš naživo, jo? Tak to je smutný. Prej, radši jsem v práci. Vlastně. Já si budu pomalu týden, ty vole, potom. Jo, takže jo. OK, takže fakt, že jo. A Raptok to je? Fakt to vyhrál Raptok. Respektive, vysvětli nám to, prosím tě, můžeš nám vysvětlit tvůj název na tom, na Instagramu, jako Bukovec? Mě mi hrozně zajímalo, jakože ty se jmenuješ, jako, jsem tě říct Bukva, ale... Tak já ti ukážu, co jsi vyhrál, jo. Por dobrovolný hasič. Bukovec. Jo, takhle. Takže, pane hasiči, tohle si vyhrál. Vidíš? Doufám, že máš radost, že se líbí. Doufám, že se ti bude hodit. Vysokotlaká hadice. Jo, v mých kalhotech. Jo, líbí? Tak potřebuji, tak mi potom napiš celou tvoji adresu, kam to mám poslat, prosím tě, jo? Takže tato ta myšička je tvoje. Ta adresa je napsaná na té myši. Není? Kde? Jo, to je moje, Katar, dobrý. Vole, to je moje. Do Kataru. Takže tak. Takže gratuluju. Gratuluju. Napiš mi teda tvoji adresu, jo? Já se dodat něco s Bobánkem. Abychom si tak jako zanadávali.